rektora za významnou činnost studentů Ostravské univerzity pro občanskou společnost získává kolektiv studentek a studentů lékařské fakulty. Studenti se během nouzového stavu zapojili do dobrovolnické činnosti v krajských nemocnicích, řešili telefonické hovory v rámci spolupráce s krajskou hygienickou stanicí v Ostravě, vypomáhali v sociálních zařízeních na pozicích sanitářů nebo ošetřovatelů, šili roušky nebo pomáhali seniorům. Bez jediného zaváhání šli do rizika a bojovali v první linii. Dobrovolně, bez nároku na odměnu, nabídli svůj volný čas a energii těm nejpotřebnějším. Dámy a pánové, kolektiv studentek a studentů lékařské fakulty.